Takže čas je tu Ondra. A vidíte u challenge číslo 3. Včera jsem to nemohl natočit, bylo se mi restartoval počítač, takže jsem to včera nemohl natočit. Takže to natočím dneska. Sorry, že jsem to nenatočil včera. No nevadí, takže počkat, já jsem nastavil kamera, tak a jdeme na to. Takže moc challenge toho spočítá v tom, že se musím prostě takhle natočit několikrát a pak udělat nějaký úkol. Třeba stojku, kotrmelec nebo něco. No, takže jdeme na to. Takže 10krát se zatočíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čilava. To se moc točí hlava. Možná, takže teď ještě nějaký úkol. Okej, mi nějaký úkol. Takže udělat ten kotrmelec. Takže už se dám 6krát zatočit, ne? Takže poprvé to mě se zatočila hlava, že 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fuck yeah! Takže tohle byl Mobec Challenge. Dejte like, odběr. Jestli se vám video prostě nelíbilo, tak dejte dislike. A takže čau. Ne. Čau.